Kdo zastřelil řidiče poštovního vozu? Jezdil pravidelně? Jako hodiny. Pátrání na vlastní pěst. Našel jsem to v jedné Radkové knížce. Myslíš, že s tím má něco společného? Vedeme si podezřelé hudebníky. Jmenuje se Klára a zpívá třikrát do týdne v Nároďáku na Smíchově. No to čumí Sherlockovi. A odhalování pravdy může stát i život. Zapomeň, že ten, co hledáš, může mít ještě 6 ostrých. Smrt si vybírá. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.